Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a tady to bude jenom takový rychlý, krátký informační video uh, pro ty, kteří třeba prostě nemají čas kontrolovat tolik novinky a co se děje celkově ohledně této hry. Uh, Wargaming před chvilkou uh, vydal nový video uh, o nových tankách, novém Battle Passu a... Vypadá to velmi zajímavě. Uh, Tohle video bude čistě jenom informační, abyste věděli, co se děje, protože video je samozřejmě, nebo no takhle. Uh, ono není ani v angličtině, tam nejsou, je, je tam jenom hudba. Ale jelikož já mám k tomu, uh, co v tom videu uvidíte malinko, nějaký blížší informace, než uh, asi někteří z vás. Uh, všechny ty in informace se dají v celku bez problémů dohledat, ale prostě v tomto videu se podíváme na to, co se objeví v příštím peči v peči 7.8, v případě v budoucnu tady té hry. Podíváme se nejdřív na tohleto video, který nám tady Wargaming uh, jako nabídl a uploadl. Nebudeme se teda na ně dívat celý, na to se můžete podívat sami, když tak normálně na oficiálním vodbe kanálu. Spíš tady jde o to, že si řekneme, co to bude. Uh, budeme mít teda Mm, dubnový battle pass, v kterém bude reworknutý Cromwell, uh, který je prostě reskinutý do nějakého vesmírního vozítka, samozřejmě docela hodně luxusní animace, ten tank vypadá strašně dobře. Jako opravdu tleskám a klobouk dolů tomu, kdo, kdo dělal jako model tady tomu tanku. Uh, vypadá to hodně zajímavě a vypadá to fakt cool. Uh, potom v patchi 7.8 budeme mít opět uh, no gravity mod, což je cool, s tím, že k no gravity modu a změnám v něm si něco povíme za chvilinku. Takže pro ty z vás, který baví hrát Mauze a Mauerbrechery a Estovky v no gravity modu, tak se dočkáte svýho. Bude tady, bude tady zase nějaký event event stylem, že za nějaký prostě tokeny, může to být, že za nákupy předmětů v shopu, Budete získávat tokeny, to pak můžete utrácet tady, podobně jako tomu bylo na Black Friday Marketu případně. Uh, tady koukám, že budete asi nakupovat, nevím, uh, to uvidíme. K tomuhle bohužel zatím blížší info nemám, ale to je jenom otázkou času. Uh, nový pozadí, nový pozadí účtu bude, což je, což vypadá docela jako cool. <laughs> uh, takhle bude vypadat nový Battle Pass. Uh, ten tank se bude jmenovat Explorer, takže průzkumník prů, průzkumník Cromwell. Budou tady klasicky čtyři kamufláže. Druhý tank bude B2, což je jako zajímavý. A takže i Battle Pass vypadá zajímavě. V No Gravity modu budou mít tanky nově Jumping jumping Ability. Prostě budete moc skákat. Což je hodně zajímavý a možná ten mod zkusím, i když, i když jako tyhle ty herní mody nemám moc rád. teďka tady je ta, tahle ta animace, která ve mně malilinko evokuje, že by se možná dal nějak získat raketový Sheridan, ale to uvidíme. A co je to úplně nejzajímavější, tak je tady to. Nová americká tech linie. ta desítka je hvina, Název M6 Joch. Uh, vypadá to úplně šíleně, vypadá to malinko jako annihilátor. Napište mi do komentářů, že to vypadá jako malinko jako anihilátor. Tou věží tím předkem. A k tomuhle tanku si povíme o něco málo víc. Protože uh, mám tady, mám tady uh, otevřený svůj Discord a sekci k což je uh, což je normálně z. Uh, Teď jsem mi zapomněl ten, ten, ten název toho, toho, toho serveru. Každopádně, to je mimochodem další důvod, proč byste měli být na našem komunitním Discordu. odkaz v popisu. A tadyhle máme malinko, jsou to důvěryhodné informace, je nutno podotknout. A máme tady nějaký nový info ohledně právě té desítky. Ta, má to být zásobník, což je víceméně jasný, protože má, protože má oscilační věž. A, ale máme tady, máme tady uh, zajímavé novinky. Uh, ve volném překladu uh, tenhle tank uh, se bude testovat v 7 .8. Jo, takže v 7.8. se bude ten tank testovat, to znamená, předpokládám, že do peče 8.0 bude normálně uh, v v těch tří, s čímž mám obrovskou radost. Já víte, že asi miluju zásobníky. A konečně nějaký další těch tank, o kterém nikdo nemluvil. Očividně 60TP se posouvá, polský heveny se posouvají. Budeme tady mít další zásobník americký. Ale to nejzajímavější, že tenhle tank se testuje se dvěma zbraněma. Oba to budou zásobníky, jeden na dvě a jeden na tři rány. Uh, ten dvouranej bude mít 450 damage a velmi krátký uh, interklip. Vel, ve, vel, velmi krátký interklip si představuju třeba dvě vteřiny. Uh, to znamená, že budete mít barst 900 během prostě hodně krátké doby, což je velmi zajímavý A Uh, budete mít tím pádem velký DPM, -ko, ale menší pene a dlouhý reload time. Uh, a pak budete mít teda tří raný zásobník, předpokládám klasicky 400 damage, kde budete mít trošku delší interklip, typu třeba tak 3 vteřiny a lepší pene a kratší ten reload. Každopádně tohle to vypadá extrémně zajímavě. Uh, já doufám, že to, já doufám, že to, že tady ten very short reload time nebude něco jako ten anihilátor, protože to malinko anihilátora připomíná, uh, ještě jednou tadyhle se můžeme podívat, uh, malinko tou věží a celkově, nevím já, uh, pokud to bude fungovat jako anihilátor, uh, to znamená, že to bude mít třeba 0,3 nebo půl vteřiny mezi těma ránama, takže to bude dělat prostě puc puc, tak by to mohlo být docela hodně rozbitý, se obávám, protože budete mít prostě v podstatě Alfu 900, pokud probije to birán. Pokud to bude třeba dvě vteřiny, nebo vteřina a půl, tak by to mohlo být extrémně zajímavý na hraní. Mohlo by to být extrémně zajímavý na uh, high damage Bitovi. A velmi se na to těším. Stay tuned, uh, jakmile budeme znát nějaký info, tak vám určitě udělám video, až budeme znát trošku něco víc. Uh, takže to by bylo jenom takový krátký informační video. O tom, co nám uh, přinese budoucnost v této tý hry. To má zhruba za jeden až dva peče. Uh, a hlavně jsem si chtěl pobavit o té desítce, protože to je asi to úplně nejzajímavější, jako nějaký Battle Pass tank, nějaký Gravity Motovem čert, ale nová linie, takhle rychlé po vydání TVP. Uh, hlavně doteď jsem neviděl žád, žádný líky na něco takového. Takže je to opravdu zajímavý. M6 Joch, já se ještě tady můžu velmi v rychlosti podívat, jestli uh, ten tank má, jestli ten tank má nějaký historický uh, podklad. Nevypadá to? Nevypadá to asi. Takže je to pravděpodobně kompletně jako vymyšlený projekt Wargamingu, což je asi v podstatě jedno, pokud to nebude nějak úplně šíleně uh, OP broken tak to, že ten tank asi nemá absolutně prostě žádný historický podklad, nemusí zase tak extrémně vadit. Každopádně napište mi svůj názor do komentáře, rozhodně mě to zajímá. Tak jo, uh, krátký kecací video, napište mi do komentářů, co si myslíte o tom uh, jaký máte názor na nový Battle Pass, na nový Cromwella a hlavně na tohleto, to mě zajímá. Tak jo, uh, díky moc za slednutí, jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli jste se dozvěděli něco nového, tak můžete taky, pokud jste nový, tak rozhodně dejte odběr, ať vám neuniknou další video uh, ohledně tady té nový francouzský, teda ne, francouzský, pardon, americký Tech 3 linie. A mně ne, nezbývá nic jiného, než, než vám poděkovat za uh, shlédnutí membrům všem, za všechny členství a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Tak jo, mějte se zatím moc pěkně a ahoj.